Tak, ahoj lidi, dneska máme Megapik. Já už jsem se otevřel, měl jsem 4 Epic, potom 2 Super a jednu měl jsem 7. Ani jednou Mythic, ani Legendary. Potom jsem měl i na druhém mobilu, na svém. Tak jsem měl taky Megapik, tak ani Mythic, ani Legendary. Jako docela mě to štve, ale nevadí. Teď dneska bych asi dělal questis na Bloodeli. Tak, už jsme veze. Jo. Bo vypadni. Kamu dává docela damage Bastardy zblízka. Si tě přitáhnem. Pojď sem si Niko, přitáhneme. Přitáhnem se bola. Ne, tady tu. Ha! Dobrý, nezabíjí mě. Bo vidíš. Dobrý. Saldabové. 2 na 1. Pojďte sem. Tak pojď, ne. Najednou tady není nikdo. Pěkně štve. Ale někdo na mě sleduje. Hej, počúvaj. Kámo, jděte do Jo. Všichni pojďte po mně najednou, všichni. Chcípni. Mole, to je chcípák. Ten kot. Bože. Aspoň můžete vidět, jaký jsou lidi chcípáci. Já jdu za telefenka. Protože už já to nemám. Jaj, pipe. 2 pipy. Zase kot. Ale nula. Nebudeš mít. To jsou 2 bedny. Jak tu 2 bedny? Prosím! Ty jsi geniál, Talo! Já je nesnáším. Já nevím, za koho mám hrát, abych všechny sundal nahned. Zkusím tebe, no. Jdeme na to. Talaga, spoko. Ty vypadni, ty dáváš dobrý damage. Šum! Všichni mě musí najednou sundat. No, sundám já je. Ty jsi... Mole, můžeš mi vysvětlit, kam střílím. Bum. Kámo, vypadni. Běž na něj. Dobrý. Kamošky mě sundá. Běžte po nich. Jsou tučňáci z Magagaska. Tak jsme solo showdown.
Pojď. Lol, jako zabili. Dneska? Yes. A co máme? To bylo jasný, že tam padne tahle takovýhle hovno. Tady vlastně úplně nic jiného nepadá než tohle. Jenom lelky a super lelky. Já už skoro 2 měsíce nepadlo ani jedno legendary, ani mythic. Jo, a hezky tady tohle video někdo uvidí, tak se chci zeptat. Jak je možný, že ze Super Rare mi padne Frank? Prostě epic panáček ze Super Rare. Je to možný vůbec? Já to dál hned. Výpadně. Pojď sem. Yes! Hodná Piper. Díky. Piper mi hodně pomohla. Ale ty jído. Kámo! Jído. No nebylo moc chytrý. Čum, jak je tady obklíčili ty chcípáci. Běž do. Běžte nikam, vy hovna. Vole. Jsou fakt regulární chcípáci, teda. Kam koho si mám vzít? Abych všechny sundal nahned. Takhle. Jsi dobrá. Omlouvám se za to prostý slova, ale prostě to nejde. Jsou tak odhrevný. Škoda, že nemám tu Piper. Škoda, že ji nemám. Dal stun? Co? Malde. A čemu zase dynamik jde? Ten dynamik je vždycky nejvíc sere. Ale dostaneš. Čum tady zase 5 lidí, co by šlo po mně, kdybych šel nikam. Já si dám challenge. Kdo mě zabije, tak toho si musím vzít. Nita mě zabila, tak to je hodně blbý, no. Game skin, jedinej. Takhle super, no. Sakra. Kdo sem jde? Tak ty ne, kámo, tak ty ne, hele. Ty ne, bráško. Toho si nechám. Co dělám? Nikdy si připadám jak NPC, samozřejmě. Kámo! Že vždycky střílím dost. Kámo, ty si sežel mýho medvěda. Iso, haha. Dělej. Blumbal, ne. Dělej.
To je jak její mazdíček. Hodnej média. Jako nikoho se nezabil, ale... Kam kdyby mě zabil Rico, já bych se podělal. Uhlí. Musí se to odrazit. Jo! Yes. Start drop. Já vím, co tam bude. Kámo, to je úplně jasný. To je vždycky úplně jasný, že tam bude tohle. Tak bych si vzal přímo. Nevím. Třeba... Nevím, no, prostě nevím. Nemám šajna. Tak třeba tady, dětka. Mám ho vyupgradenout. Tak ho vyupgradenu, aby se nezeklo. Tak jsme vezli. Jsem gay. Bum. Za tohle si doopravdy zasloužím like a odběr. Kámo, ale jo, dal jsem damage. Hodíme bokáče na to bokáče. Easy. Noob. Ale můžu se kouknout na nějaký místa hry. Se vám ukážu tady tu. Já jsem byl Leonek. Ale bylo strašně. Tak Pike chudák, no teda. Tady byl Spike. A já jsem tady. Tady mě mega štval ten funk. Tady byl Crow a tam byl Spike, to jsem ani nevěděl. A tady si myslím, že mě zabije ta Bella. Ale sekla jsem to. Easy emotion neviditelnost. No co, utekle. Jo, on je takhle tady. A tady mě sundal. Ne. Jo, sundal ho. Jak to dopadlo? WTF? Tak to nechápu. Pukneme se třeba až dolů tady. Ježišimarja. Já jsem byl taky Leon. Tady jsem byl čolka, víc šílka. Spike je docela pomalej. Banana.
Banana pencil. To střílí. Počkej, kde jsem já? Je, tady. Tady je Nita. Tady je to Lola. Zkuste si tipnout, kdo vyhrál. Tohle jsem třeba nepochopil, jak se stalo. Když jsem se na to koukal naposled, tak jsem to reálně ani nepochopil. Počkej. To jsou za skiny, ale... Kámo, ten Jean šašek se mi mega líbí. Hustý. Tady... Tak tady bych dal asi lidi už konec. A dejte like a odběr. Tak, čau.